místa 2 Silesia ze směru Krem, Krupny osobový, pravidelný příjezd 4 hodiny 9 minut, přijel k nástupišti číslo 4 kolej první. Vlak dále pokračuje ve směru Studenka, Sudol nad Bobrovou, hranice na Moravě, Olomouc hlavní nádraží, Česká Křebová, Pardubice hlavní nádraží a Praha hlavní nádraží, pravidelný odjezd 4 hodiny 11 minut. Stanice Studenka. Mezistátní expres číslo 402 Silesia společnosti České dráhy ze směru Krakov-Vlodný přijel nástupiště číslo 1 na první kolej. Vlak dále pokračuje ve směru Praha-Hlavní nádraží. Pravidelný odjezd ve 4 hodiny 22 minuty. Prosím, ukončete nástup. Vlak je připraven k odjezdu. Nejbližší přípoj směr v Štravě bude osobním vlakem číslo 23 102 společnosti České dráhy, pravidelný odjezd ve 4 hodiny 48 minut. Yeah.
24 minut. Vlak zastavuje ve všech stanicích a zastávka.
stanice Praha-Liberec. Ke druhému nástupišti usilujeme mezi stávkou Express číslo 402 Silesia společnosti České dráhy ze směru Prahov-Kladno, který dále pokračuje ve směru Praha-Hlavní nádraží. Pravidelný odjezd v 7 hodin 38 minut. Prosím, ukončete nástup. Vlak je připraven k odjezdu. Thank you.
máte projekty samozřejmě. Kolem kluka neprojdu.